Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska je tady další díl, teda hraní se mnou a bude to teda další díl The Sims 3 a dneska se teda vrhneme na další pokoje. Minule jsme teda zařizovali kuchyň a obývák a já chci někam dát ty schody a já vůbec netuším jako kam. Já jsem je chtěla dávat někam jako původně někam semka. A uvidíme, jak to tam bude vypadat, kde jsou schody. Schody tu. Nějaký pěkný bych chtěla. Jsou tyhle pěkný. Bych je prvně musela vidět. Už to nejsou. Jo, oni jsou moc obrovský. Taky menší by nevím, já si tyhle tyhle, no jasně. Tady jako hledám, že jo. Co je tady? No jde, dobrý. Tak takový, ale chci hezčí. Hezčí bych chtěla, tyhle tyto bílý. Super, to je super. Zelený. Nevadí. Tak, tady máme další teda schody. Tak. A ještě se teda rozšířím nějak tu chodbu. Tady to asi nepůjde, protože tam je okno. A, počkat, ty schody jsou taky nějaký úplně shaderem. Tak ještě jednou schody. Trošku je otočíme. Jak? Lidsky prosím, děkuju. Do prčic. To budou ty schody. No. Tak tady nechám schody. Ještě můžu teda trochu šoupnout. Šoupnout. Tak a zeď. Už můžu teda tady za tím oknem. Že by mi to mohli líst, takže jo. To jako bylo důležitý. Tak, tohle bude teda jako naše chodba, jo? To je chodba. A tam bych dala možná i nějak jako ty pelíšky a tak pro psy. A já chci ještě koupelničku. A koupelnu bych dala někam semka, protože tady mě to hrozně rozčiluje. Takže koupelnu dáme si sem. Jdeme rohovou, možná. Jak moc velko. A zase já nechci, tyjo, abych do koupelny chodila tady odsud. Nechci do koupelny chodit z kuchyně. A ne. Takže toho smažním. Jo. Mě tam nějaký to třeba tady. Naše koupelna. Snad dobrý. Ještě se mi to vyhovuje takhle na pohled. Takhle do kuchyně taky, jak to vidím. No. To důležitý vidím. Do obyváku taky vidím. Jo, to by šlo, to by šlo. Jo, okno. Nějaký jiný okno, protože to jako se mi tam jako úplně nehodí, že jo. Tak tady dám třeba tady tohle. Já ho dám tady zvej, tady noce, co mi nebude překážet. Ano, světla. To nevadí. To je jedno. Tak. Tady bych chtěla dát teda nějaký vchodový dveře. Až nějaký, jaký obyčejný. Tyhle by mohly být fajn. No, bílý by se mi jako šikly. Nejsou bílý. Já jdu to změnit. Doufám, že jo. Tak,
Dobrý, jdou změnit. Jo, ty jsou hezky. A chtěla bych teda jako bílý, protože jo. Bílý, ne růžový. Super. To by šlo. Tak. Já si dám zase tady své oblíbené provizorní podlahy, která teda po výváku jak si zůstala. Ale co? Tak, koupelnu chci zařídit. Tam má jak úplná tma. Takže bych tam nejdřív asi dala nějaký světlo, tak nějak narychlo. Protože to je fakt hrozný. To je hrozná tma. To se mi nelíbí. Tak, tady bych chtěla tady jako sprcháč, takže dám třeba takhle a ještě tady dám jedno světlo. No, lepší. A tady se s tím nebudu nějak jako úplně trcat. A co tam dáme, co tam dáme? Něco jako obyčejného v podstatě bych chtěla. Jo, tam jsem chtěla takový ty, už vím, tady tohle. Co mi tam líbilo, že jo. Jsem chtěla nedokoupelny. Jo, ta se mi líbí. Tam bych dala nějaký velký zrcadlo. Tohle tak trochu bokem. A tam bych dala teda nějaký velký zrcadlo. Asi nějaký takový super tohle. Jo, to je super, jenom změním pak barvu. A jo, tu sprchu, kde jsou, ježiš, sprchy. Tu jsou sprchy. A nějakou pěknou, tohle taky nějaký jako divný. Dokam to dám? Jak se tam leze? Vyjdu se mi tam. Já nevím, no. Zatím bych to tam jako dala. A uvidíme, jestli to budu moc blíct. To se pozná až potom. Záchod, ten vůbec jako úplně neřeším. Záchod, tečka. Ne, tam mě se, ne, tam. Ne, tam chci. Takhle tam můžeš, že jo. No jasně, dobrý. V koutku záchod. Dobrý. A tady, já se začínám chrátit, ještě jsem ani nezačala. Tady bych dala nějaký, jako, já nevím, tak nějaký normální umyvadlo. Tohle je hezký. Jo. A dáme se vám dát. Sem. Co to nesmí chybět? Kytky! A dáme sem. Ne. To nemůžu koupit. No, na záchodě si nebudu. Co to? No, připijte si na záchodě. Ne. Opravdu nechceme. Ježíš, co je to? No to nevypadá jako úplně špatně. Jenom jako asi bych to nedala úplně do koupelny. Že jo? To asi úplně ne. Ne, já jsem tam úplně tady tou obyčejnou maličkou. Je to takový kulturní. A nevím, jsem už nic jako úplně cpat nechci. Tady budou dveře. No, jako to tady chci řešit, mám tady co potřebuju. Není tady něco jako, co se hodí do koupelny, jak se podívala třeba, a nevím, něco na ruce, asi ne, co? Co tohle? Ne, polštář tam nechci. To je fakt jako nejsou žádný takový věcí, co by se... Počkat, zkusíme tady zřízený koupelna. Jestli tam jsou nějaký jako doplňky, ale doplňky tady. Tady dáme hezlpapír. Tak. Tohle do koupelny. Ne. To nechci teda do koupelny. Nevím, co to má být. A já chci nějaký ručník, jako tomu dot. Co to? No, papír. Ne. Něco menšího. Trošku menšího by to chtěl. Hele, tohle chci. To, ježiš, co to je? Taky moc velký, ne? To se nějak rozšoupli. Jo, to je vončo.
Naša milá Tončo, fen, dobrý, víte něco menšího, hele tohle takový, dobrý, jako, a mám místo, co kytáš. A tohle by se tam možná taky, a já už tam nic spát nebudu. Chceme, to je podláhu, to jsme tak debilně, podláhu. Kakličky chceme? Jako ne, kakličky. A já bych chtěla nějaký oranžový. Bude tohoto pěkně tak oranžový. Mohlo by být, mohlo by být. A i nějakou zeď. Taky dlaždičky chceme. Budou k tomu tyto. Až se to přebarví, tak by jako mohlo, že jo? Já nevím, no. Ale jo, to bude, to půjde, to půjde. Tak, přebarvíme. Já to chci teda oranžovou bílý, takový nějaký. Takže tady nějakou takovou věc. Tu dám teda oranžovou. Nějakou hezkou oranžovou, tohle hezká oranžová. Možná trochu moc oranžový, tak trošku světlejší oranžovou bych chtěla. Jo, takovou bych chtěla. Já se tady teda ukradnu. Je to čarování, abych to pak použila i na ty, na stěně. Spáry bych mohla dát bílý. Já nechci šedý spáry, co mi nelíbí. A tak to tam nechci. Tak dáme bílý. Tak, super. A tady to chci taky bílý. Bude to ono. Bílá. No, to je bílá. Super. Hezký, hezký. Tohle taky změním teda. A tady se to teda tu černo bych chtěla asi, jo, v oranžové barvě. Tak tady čarujeme, čarujeme, čáry máry. Fuk. Fuk. Hej. Líbí. Tak máme zase bílý spáry. Tak. Super, krásný. Ten to vypadá líp hned, se mi to moc líbí. Super. Jo. Tak. Super, to se mi líbí. Jo, ještě to zrcadlo jsem chtěla změnit, to se mi nelíbí. Zrcadlo. Fialový zrcadlo. Ne, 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 ne. Bílý, bílý. Samozřejmě bílý. No, jo. To je ono. Super, hezký. No, víc už bych tady asi neřešila. Asi ne. Takže tohle je moje koupelna. Jo, takovou bych jednou chtěla. Takovou oranžovou bílou. Super. Ještě teda můžu zkusit změnit ty schody, protože zelený jako nic moc. Dobrý, jdou změnit, super. Zelený, ne pro boha. Bílý, dáme bílý. Zelený schody fakt jako úplně nechci. To taky nechceme zelený. Všechno bílý. Tam s sebou. Jo, dobrý. Tak tady bych mohla dát teda nějaký ty pelíšky. Pro ty naše malý chlupatý drahoušky. A kde to je? Tady v pacičce. Jo, máme pejsky, že jo, pejsky máme. Ježíši, větší nemáte? Něco menšejšího. Prosím. Proč to tu? Hej, takový bošklivej. Až oni se mi sem nevejdou. Když to otočím? Jo, bude to? Dobr. Pěkná. Tak tady dáme jednu a tady dáme druhou. Takže tam projdou. Jo, dobrý, dobrý. Super. Tady nemůžu dát misku, jako? A to víte, že můžu... Jasně. Ještě jednu. Už to budou moc chodit. Tak. Změníme trošku.
smažu. A tady to si trošku... To otáčí mě občas pak jakožto. Tak, dobrý. Tady dáme nějaký světlo a obraz. Maria. O, tak se dáme zase klasiku naši. Tak a nějak pěkně vymalujeme, dáme pěknou podlahu. Je. To vůbec se nelíbí jako. No, obyčejný stačí. Zelenou, jestli k tomu půjde. To zkusíme nějakou tmavší zelenou. Ne. No to se mi nelíbí. Toho se mi nelíbí. Tak, koupelnu a to pojďte dát. Máme hotový, tak dolní patro máme víceméně asi hotový a já se vám těším zase u dalšího dílu a doufám, že se vám pořád tyhle videa líbí a vždycky komentujete hezky, tak vám moc děkuju a budu točit zatím teda dál a zase se vám těším zase u dalšího dílu, mějte se krásně a ahoj!